fondersi. No. A co ty na to všetko říkáš? No. Já jsem tu válku nechtěl. Pomáháte tomu, ať chcete nebo ne. A co? Přijdou jiný a třeba horší. Kdo myslí, že to teda vyhraje? Vy určitě ne. Škoda, představoval jsem si to docela jiné. Ty už se tam nechceš vrátit. Co všechno je v člověku? Slabost i síla. Odvaha i strach. Mrtví jsou vždycky poraženi. Na obou stranách fronty. Krásné město. Bude krásný, i když tu nebudeš. A bude ještě krásnější, až vy tu nebudete. Jsi cynik. Tak otecko, blahopřeju k 1. máji 1943. Celé svozím ze Chsik Svajman, ale si Nornu. Getan hier bei den Häusern, was? Bewegung, frische Luft. Und etwa nicht, oder? Vorkommer, raustreten! Kladivo a kosa, kladivo a srp. Tak hoši, to je náš májový tábor. A tohle cvičení, to je náš májový slib, že třeba na smrt jdoucí, věrní, zůstane. Schau,
Teď začína na rodném náměstí přehlídka. O, děcko, jdeme sebou. Říkal jsem ti to. Stačí podpis a zítra jedeš. Tak co? Budeš mluvit? Zabít nemůžete, ale my vyhrajeme. Pořád ještě nevěříš v naše vítězství? Vy taky nevěříte. Křičíte a vraždíte ze strachu. Ruhe! Ale Rudá armáda vás porazí. Ruhe! Lidstvo má před sebou jedinou cestu. Komunismu. Ruhe! A to je jediná naděje i pro německý národ. Každý má přece strach. Co na tom teď záleží? Nežil jsem život marně. Konec si neskazím. Dobře. Rozhodl jsi sám. A co je tady? Stačí 10krát na to, aby ti uletěla hlava. Tobě a všem Rudým. Ještě jsme tady. Ještě máme dost síly, abychom vás všechny oddělali. Zničili! Ano. Máme sílu, máme právo. Tisíce nás ještě padnou v tomto boji. Jsem jen jeden z nich. A být jedním z bojovníků poslední bitvy je krásné. Miloval jsem život. A pro jeho krásu šel jsem do pole. Žil jsem pro radost. Umírám pro radost. Ať proto smutek není nikdy spojován s mým jménem. Lidé, měl jsem vás rád. Jděte.